Prosím vás, tohle je zajímavá věc. Víte, že se pořád mluví o emancipaci a co muži a ženy a vztahy a tak dále. Já jsem tady dostal mailem moc zajímavý příspěvek. Je to desatero manželských přikázání pro pány z roku 1900. Uvidíte, že se v podstatě skoro nic nezměnilo. A dokonce navíc, že my muži to vesměs dodržujeme. Za prvé, muž má se řídit vždy dle rozkazů ženy a přání její ochotně a bez reptání plniti. Za druhé, muž má ženě dvakrát denně ruce líbati za to, že byla tak dobrá a vzala si ho, čímž mu připravila řádnou a tichou domácnost. Za třetí, muž má svoje vady ještě před svatbou odložiti, ze všech hříchů se ženě vyspovídati a klíč od domu drahé své polovici navždy odevzdati. Za čtvrté, muž má všechno se zřejmou chutí snísti, co žena uvaří, a vždy řádně to pochváliti, třeba by to za nic nestálo. Běžně dělám. Za páté, muž se má nočních toulek vystříhati. Stane-li se však přece, že přijde později domů, má ho žena řádně vyhubovati a vyplísniti, k čemuž může obou rukou i veškerého nádobí použíti. Co se přitom rozbije, jest muž povinen hned druhý den ráno přikoupiti. Za šesté, přejeli si žena nové šaty, klobouk nebo cokoliv jiného, má muž na to bez řečí klopiti. Za sedmé, služek si nemá muž ani všímati, aniž na ně mluviti a do kuchyně nesmí ani páchnouti. Za osmé, muž se má starati o vychování dětí a v nepřítomnosti ženy pilně je chovati a krmiti. Za deváté, muž má na večer všecky kapsy ženě ke kontrole ukázati a peníze své před ní spočítati. To je nesmrtelný. A za desáté, to je nejdůležitější, ale pro žádného chlapa asi překvapení není. Muž má každého večera sedět doma a ženu pikantními anekdotami baviti, neboť jen jejím přičiněním se stal pořádným a spokojeným člověkem. Tak.